Hello there, tady Hercel, známe Ruceze. A vítejte u prvního videa ze hry World of Tanks Blitz. Pokud nevíte, co je World of Tanks Blitz, jedná se o telefonní verzi legendární hry World of Tanks od ukrajinské, nebo spíš běloruské společnosti War Gaming, která vyvíjí tady ty arkádové hry. Společnost se společností s letadlama, tankama a loděma. A Blitz je jejich verze pro telefony či zde PC. Já zde disponuji tankem Leve, momentálně jak rekrutovaté, a spousty malých, nebo spíš menších, i pár legendárních tanků z éry druhé světové války. Ve World of Tanks Blitz nenajdete toliko vozidel, samozřejmě, jako ve World of Tanks obyčejně. Národy jsou zde Američani, nacisti, Sovětský svaz, Spojené království, Japonsko, China, Francie a menšiny, včetně Švédska, Itálie, Česka a Polska. Takže, co bude naší náplní hraní v hry World of Tanks Blitz? No, naší náplní je úplně jednoduchá. Budeme grindit tanky. To znamená, pokud nejste člověk, který hraje takovéhle hry a neznáte pojem grindění, tak grindy znamená rychle zkoumat. Nestabilní připoje. To dělá už natáčí. Samozřejmě hra disponuje prémiovým obchodem, kde si můžete za reálné peníze koupit hezké věci. Třeba tady za 299 korun si můžete koupit čínský VZ-111. Dostanete k tomu měsíc prémia, půl milionu kamufláž a spousty boostů. Dostanete tady drtivá čata. Dostanete Lorainy. Lorain a Amimisko. Tady ty dva dostanete. Spoustu skvělých amerických tanků tady, včetně britských. Dále hra obsahuje samozřejmě Battle Pass, do kterého se dostaneme tímto. Battle Pass, pokud nevíte, je hra, nebo herní mod, kde se hraje o speciální prémiové tanky. Společně teďka můžete hrát o kamufláž, že můžete hrát o tanky. Spoustu pěkných kamufláží. Teďka se tady hraje o čínský tank Wind, který mu dokonce má tady i jeho kamufláž, kterou můžete zde vidět. Což je taková dračí kamufláž. Hodně hezký tank. Je to tank, který je ve skutečnosti VZ-111 nebo 112. Můžeme se podívat. Je to tady light, což je tady ta. A je to na srmice, takže to je 130. Jo. Pokud to nechce prémiový, je to verze 131, nebo vzor 131. Takže, my tady budeme hrát s tankem jménem KV2. Dnešní video, nebo VK301P. Vzoru, že já se sice dostat zde. Z důvodu, že já se chci dostat na německý těžký tank Tiger 2, tak musím zkoumat tady VKKčko. Jinak já, tohle nejsou všechny moje vozidla. Tohle jsou všechny moje věci. Některé kusy jsou
upravené, aby odpovídali skutečným tankům. I když samozřejmě díky Wargamingu tady najdete prototypy. Jako zmíněné VKčko. Nebo britský tok. Takže. Se odstraním černou kamufláž, kterou jsem chtěl dát tady dávno. A... ano, mám tady Mighty Eagle. Takže. My. Co? Půjdem. Jo, T29. Tak co teda? No třeba ta Američani tady mají tento zajímavý tank jménem Joch. Na který se jak si nejde? Jo, já jsem byl. Trošku mi tady ty tanky, hlavně devítková verze, připomíná tank Scorpion z Halo. Dobře, ale nebudem už kecat, už tady o tom kecem 6 minut a dáme si bytu. Jdeme s tankem 6. úrovně, což je skoro polovina, protože má 10 úrovní. Samozřejmě začínáte na nejnižce, je to jednoduchý si se dostat na vyšší týry. A potom už právě od toho 5. týru, to trvá několik. Já toto trošku zeslabím. Několik desítek bitev trvá. Nebo když jste pomalejší hráč, i stovek bitev se dostat na nový tank. To je stejné jako v War Tantru, jako v klasickém vodku. Prostě. Červ. Stejně jako klasický tady ten styl free to play vozidlových her. Máme zde prvního nepřítele. Pardon? Já jsem nějaký dneska vzpůsobalý. Zase si je natáčím ze zase se zívu. Já se z toho zblázním. Dobrá. Pozor, spustila se lampička. Někdo nás vidí. Ale kde? To byla asi tam šestka. Ne, nebyla. Byl to Crusader společně s Panzer Sotenwulf. Těsně. Co ten Wulf dělal? Panzer 4 Gčková. Ahoj. Proč tam je vzadu M6? Sakra. No, nekoukej, nevím. Ahoj. Využívá toho, že to je těžký tank. Neví... proč? Tam ještě papír, proč to vyšlo. To bylo pěkné. Zkusíme ještě čestí, zkusíme ještě... Yes! Jo! Pěkná rána do velitelského poklopu. Tohle šmejda střelíme do děla. Pan za všetřku zabijem, ránu do poklopu. A sakra. To je vůd. Hoř, svině. Tak, a to by bylo konec bitvy. Jo, ty bitvy tady jsou rychlý. Je to krátký, záleží teda na týmu. Tohle byla dobrá bitva. Já jsem měl dobrý místo. Tak, hezký. Krásný body. Tak, 50 tisíc celý nové. Co to je? 16 goldů jsem dostal, což je taky pěkný. Kolik když jsme u toho asi posunul tady natáčení, a bych zjistil na celá 50, to je pěkný. Máme ještě
posilovače na zlatě, a mám ještě dva. Což bude nějakých 70, 90 goldů dohromady. Dáme se ještě jednu bitvu, tohle dopadlo dobře. Co ještě jednu bitvu? To video bude mít zase kolem těch 20 minut, takže stihneme. Krásná bitva, opět 6. a 5. týr, což je krásný. V podstatě stejný nepřátelé. Crusader, T34, KV2, VKčko, Štuk, a já. Já jsem tady momentálně s VKčkem opět, hrajeme. A já možná mám v plánu jeden takovej menší event na kanále. A to je stream právě tady z Blitzu, kde si zahraju společně s vámi. Jelikož jsem řekl, že tady ta hra je na telefon, nemusíte tak tomu mít PC. Ale samozřejmě můžete. Hra je na Steamu a na Microsoft Storečku. Já asi něco mi vidí. Okay. Máme ty dva. Já jdu kepnout. Nazar. Fajn, je to chefava. Já se couvnu. A co se schoval? Mám tam vyjet? Nemám tam vyjet. Hele, tam je Švéd. On se mě bojí. Dobrý, dobrá ráno, dopadla. Ty vole. Ty prcku německý. Leopard. No pojď. Pojď k táčkovi. Odražení. Auto A. Aktivní. Nazdar. Tři. Tady máš. No. Tady máš troboj. Jo. Tady máš náboje. Krásný. Pojď, pojď, pojď. Hezký amorak. Neboli munice. Já vím, kde mám. Ježišmarja. Jezku. Hezká rána. Přímo do řidiče. Pojď. Vrák posraný. Štugu, ty idiote. Máš svou kavejníčku. Ty jsou retard. On je dává větší rány, protože má dělo rážu, že se 122 mm a nabíjí díl. Já mu zničil pásy. Knockout. On si je opravil, což ten už bude mít nabitý. Já bych tam moc nejezdil. Viděli jsme jeho. Do prdele. Co mě viděl? Vanu. Škoda. Zabo. Zapal Crusader. To je vůd. Jo, dobrý. Hezký. Dobře, tohle sledovat nebudem. To uvidíme, jak dopadne. To pravděpodobně vyhrám. Zbývá poslední nepřítel. Opět jsme si dali krásný dva killy. Což jako Panzer 4 a Lux. Nebo co to bylo. To dopadlo pěkně. Zkusíme ruský ekvivalent na týru 6, takzvaná lednice bojová, neboli KV2. Takže, jsme opět, já jsem v topu. Epické. Dobře, KV2, samozřejmě legendární sovětský těžký tank s dělem ráže 100. 52 mm.
pokud vám to nechá ta díra, neboli dělo, lauf, je v průměru 15 cm, což je větší než lidská ruka. Je to velký, asi jako hlava malého dítěte. Ve věku 5-6 let. Jenom při porovnání. Ten náboj, co vystřelím, váží 40 kilo. Já, kdybych se trefil, ten šermen vymažu. Ten šermen je idiot. Proč jsem najel? Hele, nepřátelský gavera. Který momentálně vystřelilo. Sakra, mě stihl zajet. S.U.S. to... Pokud ho trefím... Zemře. Abych tam musel... nestihl. Tady je celý nepřátelský tým. Já vím, že mě vidí. Krásná rana. Odražena. Protože jsem kávečko a hodně silný spodek. Plus o kávečka známý. Káve dvojka obsazuje zónu. Což na káve dvojku se docela děje s tím dlouhým reloadem. Jinak nabíjím 23 sekund, což je na kávečko. Kurva, nádherný. Letí idioté! Polskej! Kdyby ten Polák... Kretén. No, Polák, co to chcete? Ahoj. Taková malá. Vykoukni mu Wolverine. Rychle, co volat. Pěkný. Pěkný, to bylo hodně pěkný. Fajn, my si počkáme. Za to rychlý nabíjení. Takže nabíjím 23, ale 19. Krásný zásah do té 34. 1217 poškození za bitvu, to je krásný. Tahle bitva je vyrovnaná. Já nebudu tolik vykoukávat. Spíš si couvnu a objedu to. Protože ty už budu vědět, že tam prostě koukám takhle. Hele. Na takovou dálku nejsem s tu káve dvojku. Kurva. Prdele! Já mám zničený. Zničený dělám. To jsem měl momentálně. Ten mě stihne zabít. Nebo ne? Uvidíme, pokud... Sakra! Kdybych po něm vystřelil předtím, tak ho smahnu. Škoda. Tohle byla dobrá bitva. To byla hodně nedobrá bitva. No, a já nevím, jestli stihne vyzvednout. On má odměnu. On tady teďka Event Carnival, kde hrajete tady za tank Super Hellcat, což je americký sedmičkový prémiový stíhač, který má hodně, opakuju, hodně dobrý dělo. Takže jo, já děkuju, že jste sledovali dnešní video a napište mi do komentářů, jestli opravdu byste chtěli
nějaký speciál tady z vodka. A pokud byste se chtěli zúčastnit. Takže jo, já děkuju a my se uvidíme u další produkce. Čau.